Trojici vozu Hyundai i30 Kombi můžou nově využívat pracovníci Člověka v tísni, kteří pomáhají tornádem poničené jižní Moravě. Zapůjčila jim je nošovická automobilka Hyundai. Tak chceme se velmi pěkně poděkovat za tento dar od společnosti, protože nám to velmi pomůže. Člověk v tísni pomáhá po tornádě vo všetkých obciach už hneď deň po tornádě. Máme velmi velký tým, teraz je nás momentálně 15, tak terénní pracovníci, jako je například stavební poradce alebo dlhový poradce. A tento dar nám pomůže flexibilně se presúvať mezi obcami. My pracujeme vlastně v obciach Hodonín, Mikulčice, Lužice, Dolní Bojanovice, Hrušky a Moravská Nová Ves. Takže vďaka tomuto daru budeme vedieť flexibilně pomáhať tým domácnostiam, které nás aktuálně potrebujú. Oblastem postiženým ničivým tornádem už v létě pomohl nošovický Hyundai částkou 5 milionů korun. Dalších téměř 100 000 korun přidali zaměstnanci firmy díky sbírce. Někteří z nich navíc vyrazili pomáhat přímo do míst zasažených přírodní katastrofou.